I před podkováním koně je třeba si koně předvéct, zjistit případné odchylky. Vybereme skopit, měly by tam být náboje. Odnýtujeme hřebíky. Sejmeme podkovu. Děláme to tak, aby jsme koni nedělali žádnou bolest, aby to bylo naprosto v klidu. Odstraníme přebytečnou rohovinu. Takže vystrouháme, uděláme korekturu zadního kopyta. Nesmí se to sebrat moc, ani málo, tak akorát. Nezeslabovat stěnu tolik, aby toho koně to potom nebolelo. Takže takhle základně upravené kopyto u koně, který chodí na zadní kopyta bosí. Dobrý. Když sundáme podkovy, tak bychom si je měli prohlédnout. A prohlédnout proto, poněvadž, když se takhle podíváme na tu podkovu, tak krásně vidíme, jak ten kůň chodí, jakou má vadu v chůzi, protože tato strana, to je strana venkovní, přední je opotřebovaná. Na druhé noze taky. Upravíme si podkovy za tepla. Kde byla víc opotřebovaná, to znamená, to je ta venkovní, tak tam se prohne víc. Dobrý. Tady toho koně nemůžeme připolovat, protože zlobí. To sami uděláme. Druhou. Přiměříme podle staré podkovy a zbytek doděláme až na kopytě. Dobrý, stačí. Tak. Měříme druhou podkovu. Protože jsme tohohle koně nemohli dělat za tepla, nemohli jsme to, protože zlobí, tak se to musí dopasovat na studena. No. Podkovy máme připasované, levá podkova, pravá podkova. A teď se musí podkovy vybrousit tak, aby okraje byly šikmo zbroušeny, aby se kůň případně nestrouhal anebo nestíhal. Tady máme obroušený, tady vidíte vnitřní stranu obroušenou, venkovní stranu. Tak, a můžeme přibíjet. Tak, tady máme takové speciální hodinky na hřebíky.
skla musí být připasovaná tak, aby jsme mohli správně umístit podkovářský řebík. Tady je takzvaná bílá čára a ten je tady právě proto, aby jsme do tohoto prostoru umístili řebíky. Tak, a ta bílá čára, to je vlastně rozhraní mezi škárou a rohovou schránkou. Na zem, zkoukneme, jak nám podkova sedí. Tak, teďko máme koně. Teď si provedeme koně po kování. To znamená, že se podíváme, jak nám jde v kroku. Můžeš ji zaklusat kousek, ona jde hezky, se nese. Pokované kopyto musí došlapovat celou plochou podkovy na zem. Musí se správně překlápět a kůň nesmí pokování kulhat.